Dobrý den. Tak já vás tady všichni vítám u vojenské hasičské jednotky. Uděláme si takovou domluvu, že kdyby se náhodou zahoukalo, tak musíte utíct. Jo, jsme v letové akci, takže kdyby se začalo houkat, tak se stáhněte tady k těm autům, aby my jsme tady s těma dvouma mohli vyjet. Jo? Je vám to všem jasný? Tak dobře, tak pojďte, něco si ukážeme u aut, já vám o tom něco řeknu. Na letišti, takže naše specializace je záchrana osob hořících letadel. Takže až budete u letadel, tak uvidíte, tam vám o tom taky řeknou, proč jsme tady my, co my musíme udělat a co musíme zachraňovat. Pak jsme tady na dopravní nehody, víte, že dneska se hodně bourá, takže jsme tady i na vyproštění. A což už je mý, tak to jsou ty požáry, ale těch už je dneska mým. Takže když se otočíte, kolega je ustrojený tak, jak jezdíme, jak jíždíme. Má na sobě zásahový oděv, zásahové boty, helmu a dýchací přístroj. Když se podíváte na zádech, má dýchací přístroj. Dýchací přístroj je důležitý v tom, že když něco hoří, tak ty látky jsou jedovatý. My jsme se nadýchali a šlo by nám... My vás nevidíme, ale vy nás uvidíte. Tak, tady máte přelvy, tak si ho zkoušejte, jak chcete. A baterky nám tam nechte. Tak si to dostáváte. Nebo to dáme paní učitelkám a je to. Tak a teď si to zkus stáhnout. Vidíš? Tak.
Tak, a tohle? Použij tady tu. Děkuju. Vyjete si čepice. Potom jo. Má. Tady se podívej. Když ne, tak má to lání. Čau, pilote. V našem případě to bude školko vypadá, že jo? Školko vypadá. Přepíšem. Další části toho je taková nejoblíbenější, říkáme tomu houpačka. To znamená, že tady se postrojí do parákového postroje pilot a myslím, že tady dělá nějaké ty brejkule, se tomu říká, jo? Taky děláte brejkule někdy? Ne. Neděláte? Co jste to za děti? Každé dítě dělá brejkule. Já taky dělám brejkule kolikrát. No vidíš, tak tady piloti dělají brejkule na takový ty houpačce, jo? Takže zase, zkusíme někoho zhoupnout. Jenom jednoho. Takže, jeden. Tak, do první vyhodí šepici. Berunka určitě žehává. Tady jsem viděl. A vítr s ním houpe. Nebojíš se? Ne. Paráda. Tak a teďka já jenom kudlu a přestřihnu šnury parakovi, jo? A on spadne na zem. Ne. Ne. Jo. Dobrý, stačí? Jdeme na letadla.